Video error. No čo, dámy a pánové, vítejte u dalšího FDAPCE! Naposledy jsme skončili ve třetí noci. Dvě jsme prošli a bylo to jako výživné. Ne tolik jako Mortuary Assistant, to už asi nic nepřebije, ale i tak, nádhera. No čus, nice. On ten týpek tam říká něco, že se testují teďka nějaký nový obleky, který si můžeš na sebe nasadit. A kvůli tomu, že jsou tam nějaký speciální závity, takový pružinový prostě, co drží to tělo nějak pohromadě, tak hlavně prostě, aby se to nějak nepodělalo, protože jinak tě to uvězní navždycky. Není to právě historie jedno z tady těch postaviček, že přesně jako ty springlogy se podělaly a sevřelo to celé to jeho tělo do toho skeletonu a tím pádem prostě ten posedlej skeleton teďka tím tou dětskou duší chodí po té Fazbear pizzerii a má pořád uvnitř to mrtvý tělo jednoho z těch zaměstnanců. To bylo nějaký moc konkrétní, že? Já si tady jenom domýšlím a dávám dohromady věci, co jsem tak nějak zaslechl ohledně toho FNAFka. Ventilační průser. Ventilační problémy. Tak, god, jedeme. Těším se na to, až jednou hitnu prostě omylem systém reboot něčeho jiného. Nepípej mi tady. Ty vole, přilákáš toho dementa. Audio. Odpadlo nám audio. Dobře. Protože já se musím tak strašně potáčet, abych tam zapnul audio, to mě tady pěkně prudí. A protože já hlavně z toho nemůžu vyskočit, že jo? Mně to je jedno, já už chci... Takže jsem tam hitnul nějaký reset, jak už přece můžu jít kontrolovat kamery, no ne? Já ho nevidím. Já ho nikdy nevidím, kámo. Hello. Já ho slyším v šachtách. Kdo si tady šachtáčkuje? Kdo si tady šachtáčkuje? No už je tady. Dobře, přišel šachtou, to znamená, že on ten blbou, on teďka používá i šachty. Máme tady novou mechaniku ve hře, kterou jsme nepoužívali v minulém partu, jasný? Kontrolujeme i šachty. To je tak nevinný oproti Mortuary Assistant, tohle to. Kot. Už ho lákám. Už ho vábím. A v to ne. No, čumíš na mě? Pojď se, ale pojď sem, pojď blíž. Tam je něco vtipnýho. Tady ho nevidím. Tady já ho nikdy neviděl, tyjo. Já nevím, já nejsem schopný odhadnout, že by mohl být někde tady. Zůstaň tam, blboune. Blboune, vrať se. Audio error? Oh shit. Tak jedem, dělej. To je nekonečný tohlento. Hi. Teďka mi vypadla kamera do toho. Super. Už vím, kde je. Já se sedím, že někde v šachtách, ty vole. Prej ne. Ty vole, já nevím, kde je. A ventilace vypadla. Goddammit. Hlavně, jak mi to tady nepípá. Proč vůbec hlídač řeší ventilace? Nemá to být nějaký údržbář do prčic? Někdo tady neudělal svůj job, já tady normálně makám za dva. Ale můj plat stejně bude prostě nějaký 4 doláče na hodinu. Co to pro boha je? Kam já na to ani nechci koukat. Video error. Sotra, celý jumpscary z FNAFka. To jsou zase flashbacky, ty krásu. Hele, jo, já už možná vím, proč to takhle je. To není prostě jako duch. To já tam zahlídnu něco, co se mně třeba stalo v minulosti. Já se něco vzpomenu a mám tady flashbacky takovýhle. Že jo? Hi. Že to je něco takovýho? To znamená, že možná je to něco mezi druhým a prvním dílem. Když druhý je taky prequel, takže jako... Že druhý díl byl úplně první, potom je tady ten a potom je FNAF 1. V příběhu jediný. Víš, že mám třeba flashbacky jako z toho minulýho. To by klidně mohlo být. Kamo, co tam chodí? Co to tam chodí? Co to tady chodí? Ne! Ne! Já umřu! Nechte mě! Pro boha živýho! Zrovna když mám chcípnu, tak je to jako nejmín bolestivý, ale když tam, když mám tady ty flashbacky, tyjo, tak se můžu podělat. Ale byli jsme snad skoro ve 4 ráno. Suru. Byl jsem hodně blízko. Zvládnu. Na tom partu zvládneme.
na tu třetí noc. Jasný? No, odchází. Vrať se! Víš, ale tam něco se smálo, já jsem smál nějaký kit. Běž to zkontrolovat. A on jde. A šel. Kamo, kde je tady na té kameře? Já ho prostě tady nikde nevidím. Dobře, pouštím tady znova audio a jdeme vyrezetovat tohle. Proč se nedají vyrezetovat jakože všechny najednou, jakože že se resetují doslova všechny najednou, že to není prostě tenhle čas plus reset tady tý části plus reset tady tý části, ne, prostě jsem zmašnul reset všech částí najednou, tak ať se vyrezetují všechny v tu stejnou dobu. Takže tu seal vent. What, já je můžu zavřít? Flashback. Hello. Já můžu nějakým způsobem zavírat ty šachty, aby on mi neutek. Mám pozdravit tuhle tu věc? No. Vyrezetuju si tady audio, protože slyším nějaký prskolet tady v uších. Co jste jen dýchat furt? Kamo, klid. Klid. Co to jenom noční můry? Co se stalo, stalo se. Jsou to jen duše dětí, kteří tady umřeli a posedli tady těla nějakých nějakých bobůdků, co tady zpívají normálně. Co je na tom? No. Hi. Nevšímám si toho. Já se to nevšímám, mně to je jedno, že tady jako něco chodí. Oh, fuck. Ne, tohle jsem zvyklý už, pohoda. Pohodička, já tady prostě... Hele, super, super, super. Hello. Našel jsem Aftona! Aftoni, zvrať se! Audio error, do prčic. Ne! Vyrezetuj ty repráky! Tak, počkej. Tady, tam se smálo dítě! Tam se smálo dítě! Video error, běž do prčic. Běž do háje, fakt. Hello. Hele, pro jistotu... Oh, fuck. Co jsem tady? Proč tam chodí Freddy? Freddy! No jako vidět tohle, to je pravda, že asi bych se radši zastřelil. Kde je? A v Tonis. Hi. Já vůbec nevím, kde? To něco píská. To není atmoška, tady prostě něco začalo pískat. To nebylo, že ne? Ale 4 ráno, brachu. Pohoda, ne? Hello. Se ventilace zase odpadla. Dobře. Vyrezetuju tu ventilaci, ať to tady pěkně fouká. Ty zbytky těl. Tak já se nalákám takhle k sobě, protože mám pocit, že byl tady za rohem. Tak aby odešel. Víš ono, jestli jsou tady prostě zbytky těl v nějakých animatronicích, tak bude dobrý, když se to... Tady je, tak pojďme ho nalákat dál. Zpátky, kamera. Audio error zase, ty vole. Ale já mám 5 ráno, já už jdu domů. Odcházím. Lídeček, pohodáris, no jistě. Nice. Zase jsem přežil. To je jednodušší než FNAF 2 tohle, to ne. Já nevím, kolik jsem prošel nocí za první dva party, ale jako... Snad ne. Už i týčice je to podezřelý, že tady má zpívat sama. Ale Číka se rozhodla, že půjde úplně opačným směrem. Přesně tak, Číka odchází. Kašle na to, je jí to úplně fňuk. Číka šla co nejvíc do zádu, přes jídelnu, našla masku Číky a řekla si, to je moje dvojče, pojďme vyměnit hlavu. Zjistila, že je animatronik. Tamhle nějaký duch říká, aby ji následoval, ale ona se rozhodla jít jinudy. Ale on se teleportoval před ní, aby to vypadalo, že ho fakt následuje. Takže neměla na výběr a šla za ní. Číka stále pokračuje, viděla, to je hlídač místnost. Číka byla ve hlídač místnosti několikrát. Ano, byla tam tolikrát. Mám na to dobré vzpomínky, ale správně. Všude jezdili pantofle a bylo vlhko. A vykašlala se na nějaký následování tamhle toho Joudy. A objevila mokrý, děravý stoly. A následovala toho týpka, tyve, až jí rozebere. Proč to děláš, Číko? Čupe blbá. Odcházím.
Nenechám se rozebrat. Jo, jenže dveře byly zabarikádovaný, je mi to líto. Čika Bolt musí dostat přes držku. Vždycky přiběhlo tohleto a rozebralo je to. Už to je nějaký main, tyjo, co tady byl posedlej, tyjo. A nechal posednout ostatní. Co vy chcete? Hello. A nazdár. No celou hodinu mi tady, tyjo, vymluvěj díru do hlavy. S tím, že teďka má ten, že nějaká nová, no způsoby, dejme tomu. Nový způsob, jak používat ten voblek. Pro zaměstnance. Jo. Dejme tomu, že jsou takový pokyny, jak to používat, a chvilku o tom mlel, nepřišlo mi, že říká jako něco... Oh shit. Co je? Co je? Oh no. No, nečum na mě! Ty jsi nějaký bobot, ne? Mám ti šťouchnout do voka? Ti šťouchnu. Kámo, co to je? Co to je? Přestaň! Já nemůžu dělat nic! Co mám dělat s ním? No a stačilo vyskočit ze hry. Tak teda jo. Hlavně já nějak na prd vidím od té doby, ale pořád jako jsem rozespalej, nebo já nevím. Oh, nic, hoda. Audio error, paráda, to jsem přesně potřeboval. Abych nemohl odlakávat pozornost, ale jsou dvě ráno. Takže je možný, že ten týpek, který nám volá a říká prostě, jaký jsou teďka nový pokyny. Shit, je tady, to znamená, já ho potřebuji odlákat. Pojď sem. Jsou nějaký nový pokyny ohledně toho, jak používat ten skeleton, tak možná, že on do toho potom vlez a on v tom potom chcípnul. Oh shit, je přímo tady. No nic. Když je přímo tady, tak předpokládám, že jsem se ho měl odlákat asi, co? Mám pocit, že mi tady ta hra docela jde. Já pořád nechápu ten purpose tady těch šachet. Ještě se mi nestalo, že bych tam někoho viděl a že bych potřeboval to nějakým způsobem sílnout. Třeba sílnu tuhlentu. Ať prostě je navždycky zavřena. Tak. Je tam tady chodit nebude. Video error, tak teda super, já ho zkusím nalákat pro jistotu sem, kdyby náhodou byl někde poblíž. A dobře zatovat kamery. Good, to znamená, že by mohla být někde tady. Oh oh, co to je? Ne, nepípej! Kámo, to mám zase ty flashbacky. Kámo, to je přesně ono, já mám určitě flashbacky na nějakou starou šichtu. Jenom jsem to prostě blbec vzal znova. Takže to teďka pronásleduje. Že jen si tohle to bylo ve dvojce. Takhle to přesně na mě čumělo přece v průběhu. Oh, ventilace je v high. Upsí, pípalo to možná moc dlouho. Možná to pípalo moc dlouho, ale já si to nemůžu. Čumělo mi tady něco pořád do očí. No je to vaj, počkej, pustím audio tady. Pojď, yes, já jsem ho odlákal. Já jsem to blbou neodlákal, pojď. Víc dozadu. Moonwalk time. No a teďka vypadlo audio i kamera. To prčit s váma. To já mám pocit, že v šachtách. Chci mi teďka napadá, že já občas budu muset prostě vypnout, vyresetovat jenom audio, protože a půjdu s kamerama naslepo ho odlákat, abych to stihnul. To se určitě stane. Nevím, jestli to bylo potřeba zrovna teď. Proč jsem to poslal sem? Já jsem si chtěl otevřít šachty. Já jsem chtěl dělat šachtáčka. Shit. Poslední pokus, dámy a páni. Já jenom, abych to tady neříkal špatně, já se zkusím s vámi dohledat, jestli se mu říká fakt Afton. Ten, co nás tady pronásleduje, to je prostě opravdu původně člověk, který se prostě jenom uzavřel v tady tom skeletonu. Čum na to. Vidíš to srdce uvnitř? Tady? To jsou prostě orgány uvnitř toho skeletonu. To je ten, co nás tady pronásleduje, String Trap. Takže ten týpek, co nám volá, je pravděpodobně ten týpek, který se tady uvěznil, protože jsou to nahrávky z toho telefonu. String Trap. Tak jo, tak sorry, že jsem mu řekl Afton, to se stalo s někým jiným. Nejsem tak dobrý ještě v tom FNAFku. Takže String Trapinu musíme odlákat. Prostě uvězněné tělo uvnitř toho skeletonu, takže proto musí tady pořád běžet ta ventilace, protože ono to smrdí na míle, tyjo. Ty jen si představ, ty vlezeš do toho skeletonu, oblíkneš si to na sebe. A teďka najednou ty pružiny, co to drží, tak ti rozdrtějí všechny kosti, všechny končetiny, vnitřnosti, a jsi navždycky polapený v tom těle toho skeletonu, který jsi vzal na sebe. Ah. Video error. Oh no. Kde je ten vocasinus? Dobrý, je pořád tady. Je poblíž. Já tady bejtím pěkně. Tak, jdeme vyresetovat audio, protože mi to zase vypadlo. A
tohle to bude dobrá šichta. Já to cítím. Oh shit. Ventilace. To je přesně ono. Já teďka možná jsem se měl ještě podívat do kamery, rychle ho odlákat nikam, ale ono se tady rozpípá moc brzo, takže ne, myslím, že jsem to udělal správně. Oh shit. Hi. Oh, ne, já jsem ho pozdravil na kameře, to nevím, jestli je dobrý, aby se nevydal ke mně, že jo. Třeba můžu jít prostě potom na random jako někam. Oh fuck. No, v poslední něco chodí ještě a tady toho lidi byla. Já počám skoro, ještě mi tady pípá ventilace. Stop! Přežiju tohle, to nevím. Řekl bych, že nemám moc velký šance teďka na přežití. Moc dlouho jsem neskontroloval kamery, může se pohybovat úplně kdekoliv. String trapis. Hello. Tak se tě pozdravil, no a co? Ventilation error. Kamo, dělej. Pošli ho někam. Tak, rezetujeme ventilaci. Protože tady smrdí to tělo v tom string trapovi. Co to je hlavně za ten pískot? Hele dobrý, já ho odlákávám. Já zase odlákávám. Tři ráno, jsme v půlce. Co nic neznamená, ty vole, to si tady můžu chcípat úplně nahned. Oh shit, je přímo tady. Dobré, tak já tě pozdravím. Musím ho odlákat co nejdál. Kamo, když byl úplně před tím zádu. Jak jsem mohl teleportovat takhle rychle? Co mám dělat, mám uzavřít čachty? Hlavně on chodí teďka zprava. Chodí z nějakého důvodu zprava, co to znamená? Že ty chodíš tady odsaď, jo? Ať je tady jenom jeden příchod. Šachta. Tady odsaď, on chodí z té šachty. No tak když já to zabarikáduju tady, tak si můžeš asi prtést, co ty joudo. A já můžu mít zabarikádovanou jenom jednu šachtu. That is... díháček. A ono tady to je napojený jako? Tady to je spojený takhle, tak to je úplně debilní, ne? Takže když ho zlákám tady, tak on takhle najednou projde šachtou. Běž do háje. No jasně, vidíš to, jak je to propojený. Tak ten blb, já ho vždycky zlákám sem, ty do té kamery 10 a on potom projde šachtou a úplně mě vytrolí. Tak už chápu, kde je zakopaný pes. Teďka to v tím teď já to v tom případě totálně zvládnu. No je fakt. Koukej na to. To bude mega easy, já tam nechám zabarikádovanou 10 v podstatě a půjdu si hrát dál. Kde je ten dement? Hello. Tak on nemohl přece někam projít. Mohl z devítky procházet tudyma, no. Už nemám audio. Můžeme to vyresetovat a musíme ho hlavně zase najít. Oh no, ventilace, kamo. Co to všechno vypadává, ty dementní systémy. Jsi... Oh no. No, nic jsem neviděl, pohoda. Jiziček. To se mě hučí. To se na mě hučí. Že to je šachta? Kámo, že je někde v šachtě? On určitě někde tady. To zabarikáduju. Nebude chodit šachtou. Přesně. Hi. Nalákej ho zpátky. Tak. Já jdu vyresetovat systém. Určitě to v té šachtě nestih. Ten pískot znamená, že už je tady. Skvěle. Hello. Zpátky běž. Zpátky. Ještě vidím tady před sebou, tak logicky přece nepůjdeš najednou sem, takhle, ne? Tam tě něco pozdravil, ale přece nemůžeš prostě tak odejít. Když tě tady někdo zdraví! Nemůžeš! Ne! Zpátky. A je přímo přede mnou. Teď jsem ho viděl, jak tam prošel. OK, tak proto chodí zprava. On pak přijde takhle. Já nejsem tak debilní. No! Přece zvládnu ty vole odklikat nějaký kamery, aby ty vole dělali čus a on odešel, ne? Prčic, lituju toho, že tady ty videa přetáčím, protože vy byste mě už řekli přesně, jak to mám udělat, aby bych na pohodu. Co by to bylo jednodušší, že? Tady tu kameru zabarikádu, teda šachtu. Tu šachtu zabarikádu, aby nemohl vlíct do šachty. Diebil. Tak máme audio i video error, super. Krásně se nám to celý sype. Oh no, tamhle něco chodí. Dobrá, pojďme ho posunout sem. OK, on byl na 9. Víš sem. Kdo leze šachtou? On leze do šachty. Zavři to! Tak, nikam nepůjdeš, smrade. Mě by pořád stejně zajímalo, jako co tady ty poslední duše mají s tím hlídačem. Hi. Tak, pojď sem, teďka to sílneme tady. Tak. Zase slyším nějaký ty... Oh no. Nech mě. Vole! Ještě k tomu Freddy, ty vole, na mě, ty vole.
Kámo, já to potřebuji resetovat, běž do háje, uhni! Uhni ty ksichte! Hele, on je tady. Aspoň že tak. To znamená, že já teďka jenom sílnu tady to blbou šachtu a ty se mi nepůjdeš. Hello. Pojď zpátky. Není tady už, že ne. Není tady přímo přede mnou, že ne. Dobrý. Cajk. Audio error? Ne! Ne! Audio a video error. Super načasování. Paráda. To prčic, tak dělej ten nekonečný tohlento. A je tady. Nazdar. Čau, pojď, hello. Pojď sem. A hlavně, můžeš jít šachtou, já ji ti otevírám. Aha, ona je zavřena, protože já ji zavřu tím, že ji, že teda otevřu ji tím, že ji zavřu jinde. Kamo, nechoď sem. Když já se ho budu hlídat, tak on sem přece nepřijde, ne? Že stačí jenom ho takhle jako... Kurník, tady seš, já tě vidím. Vidím tě, vole. Zapluj zpátky, okaž jsi přišel. Běž dole, běž. Nečum na mě, já si počkám. Budeme na sebe čumět do 6 do rána. A já jsem ochotný to udělat. Do prčic! No jest! Zachraňáče, ty ventilace, ty debil! Já bych byl schopný na něčumět klidně celou dobu. Vůbec by mi to nedělalo problém. Takže tento pár ukončíme tím, že mě prostě podělala ventilace. Tak se uvidíme zase příště, dámy a pánové. Pokud chcete náhodou vědět, jak se momentálně teďka mám, můžete sledovat můj Instagram smusalp. Tak se nezapomeňte koukat, jo? Mějte se a zatím čus!